Zdravím lidi, tady Kazami a dneska se spolu podíváme na bojové umění, které nám bylo představeno v první pilotní sérii celého Ninjago. Spinjitzu, úplně první technika, kterou jsme kdy viděli. Základ všeho. Technika, která ninjům zůstala od pilotních sérií až do teď, do Dragon Rising. Tuto techniku vymyslel sám první mistr Spinjitzu, který poté naučil své dva syny, Garmadona a Wua. Mezi známé uživatele Spinjitzu patří již dříve zmiňovaný první mistr Spinjitzu, jeho synové Garmadon a Wu, a rovněž jeho vnuk Lloyd. Dále ninjové Kai, Kou, Jay, Zane, Nia, Sora a Arin. A dokonce i Lloydova matka Misako, kterou to z největší pravděpodobností naučil sám Lord Garmadon. Spinjitzu však měli i záporáci jako Hadid a Svíra, kterou to naučil Wu jako mladý kluk, a Dublon z Narakanovy pirátské posádky. Lidé a hadi však nejsou jediní, kdo se můžou naučit techniku Spinjitzu. Jak viděli v Dragon Rising, můžou se Spinjitzu naučit i draci. Mezi známé draky patří Raju, Rontu s Egatem, kteří na základě této techniky vytvořili techniku povstávajícího draka jako counter proti rozstřítí spinu zakázané pětky. Dále se to naučili i draci, kteří učili třeba samostatnou Rontu. Mezi tyto draky patří Ekesian Koltvang Moudrý, který to naučil právě Rontu. A toho to naučil král Ur Leatherwing, kterého to naučil sám první mistr Spinjitzu. Jak se ale člověk může naučit Spinjitzu, nebo drak samozřejmě? Teď nebudu počítat ranní dráhu s mistrem Wu, kde ji musíme zvládnout, než pije svůj šálek čaje. Tuto techniku šálku však pak po něm převzal i jeho synovec Lloyd, když to učil Soru a Arina. Ale nejjednodušší způsobem je ovládnout rovnováhu a pohyb těla. A jak vlastně to Spinjitzu funguje? Uživatel, který se napojí na svou vnitřní rovnováhu při rychlém otáčení, čímž kolem sebe vytvoří tornádový vír energie. Je to umění rotace, které přidává úderům sílu a hybnost. Spinjitzu je často kombinováno s elementárními sílami a přebírá barvu z příslušného elementu svého uživatele nebo barvy oblečení, kterou má daný uživatel na sobě. Klasické Spinjitzu však není jediným bojovým uměním, které nese název Spinjitzu. Dále tady máme tornádo stvoření, které vznikne, když se spojí více uživatelů klasického Spinjitzu. Rána Spinjitzu, kterou jsme viděli u Koula, roztříštěné Spinjitzu, které však zvládá Arin pod vyučení Lorda Ráse a základům od Lloyda. Toto Spinjitzu je silnější než to klasické, ale postrádá harmonii a mír toho, které vymyslel první mistr Spinjitzu a mnoho dalších. Na některé z nich si uděláme v budoucnu samostatné video. Ale tohle už bude z dnešního kratšího videa o Spinjitzu vše. Já doufám, že se vám video líbilo. Budu rád za like, odběr, sdílení, komentář a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Takže zdar zatím.